Tak, dneska si spolu uděláme živenskou pečení. Je to vepřové maso krkovička, které jsem si nakrájela na kostičky. A teď si ukážeme, jak na to. Jdeme na to. Tady mám maso. Už nachystané, nakrajené. A do masa si vložíme 2 lžíce hořčice. Tak, pepř. Přidáme česnek. Přidáme olej a sůl. A vše se pořádně promíchá. Maso máme promíchané a teď přikryjeme folií. Tak, máme to přikryté folií a teď si to strčíme na 2 hodinky do lednice. A můžeme pokračovat. Po 2 hodinách maso máme odložené. Slyšíte možná tikání, nebojte se, to není žádná časovaná bomba, ale to mám troubu. Takovouhle malou troubu. Když nepeču v remosce, tak mám něco většího, tak mám tady troubu. A teďkom si budeme dávat všecko po částech. Položíme si cibulku. Musíte pamatovat, mít na paměti to, že to je prostě jedno jídlo pro jednu osobu. Takže podle toho si tady přidejte nebo dejte, co potřebujete nebo co chcete dát. Nebo kolik toho chcete dát pro jednu osobu. Teď si položíme brambory. Klobásku. Položíme papriku. Opět si položíme brambory. Opět cibuli. A nakonec si položíme marinované maso.
podle chuti si to osolíme. Pamatujte na to, že už máte solené i maso. Posypeme sladkou paprikou. Podle svojí chutě. A můžete přidat aj trochu chili, ale já chili nedávám. Teď se pokusíme to všechno zabalit. Zabalte to tak, aby vám neunikla šťáva, která tam vznikne. A dejte na pekač. A připravíme si další. Máme to připravené a teď se to zabalí. Si maso strčíme do trouby. Zavřeme. A pečeme 60 minut na 190 stupňů. Dáme si 190 a pečeme 60 minut. A máme to upečené, nebo spíše propečené. A teď si to musíme oddělat. Tak, abyste tam měli stále tu vaničku. Tak, jedna je hotová. Tak, máme to otevřené. A strčíme to zpátky do trouby a necháme to, aby se nám to pořádně propeklo a zružovělo. No a máme hotovo. Můžeme podávat. Takže si naložíme. A naložíme si to tak, že jeden balíček si vytáhneme ven a vyklopíme si to zde na talíř. No a máme hotovo. Můžeme si dát bylinky. Po případě, když to okoštujete, bude to potřebovat třeba osolit. To už záleží na vaší chuti. Posypat si to bylinkama. Nebo si k tomu dát tatárku. A nebo, jak já pořád používám, tu chili omáčku. Je to sladko palivá omáčka. Je to výborné. No a můžete se do toho pustit. Je to takové jídlo z jednoho hrnce, protože všechno se to dá dokupy, dohromady, do alobalu, dá se to do trouby a upeče se to. No a vlastně po druhé už jsem to pekla půl hodiny, když už bylo maso odbalené, tak jsem to pekla půl hodiny a vypadá to takhle. A tady je druhý díl, ten dostane chalupář.
Takže pusťte se do toho, uvidíte, vyzkoušejte a já si pro vás zase připravím něco příště. Tak se mějte hezky zatím. Ahoj a palečky nahoru.